dobrý odpoledne, Martin Viktorin. Nacházíme se v Praze na turnaji na mistrovství České republiky v disciplíně K1, kde vlastně probíhají zápasy a máme tady i MMA republiku nebo mistrovství České republiky v MMA. Já osobně se budu věnovat disciplíně K1, ringové disciplíně, kde vás budeme provázet tímto turnajem a budeme dělat i rozhovory s některými samozřejmě závodníky. Děkujeme Českému svazu Full Contactu vůbec za zorganizování tohoto turnaje a kde můžou ukázat naše kluby ty svý jedničky, ty svý želízka v ohni v této královské disciplíně K1. Takže pojďme na to a jdem se věnovat ringu. Mistrovství České republiky v disciplíně K1. Podařilo se mi sem na rozhovor přitáhnout nebo přivést spíš vítěze v jaký váhovce, Kubu? Tak byli to muži minus 71 kg. Tak Kuba je z Macák Gymu z Pardubic od Dušana Macáka. Kubo, jak se ti zápasilo ve finále a s kým jsi byl? Tak zápasil jsem ve finále s Tondou Nygreenem, zápasil jsem je tady dobře, cítím se dobře, jsem dobrý kondici teďka v přípravě na univerzádu, která mě čeká na přelomu teďka července, srpna. A zápas finálový byl těžký, Tonda je šikovný, myslím, že je talent. A jediný, co z těch turnajů, prostě zkušenosti, o tom o ničem jiném to není, zápasy, a občas to vyjde, občas to nevyjde. A já už zápasím dlouho na tyhle ty turnaje, vako, tak taky jezdím dlouho a myslím si, že přišel čas, kdy konečně se ta dřina všechna zúročila a já se začínám dostávat na stupně vítězů a tak, takže jsem za to rád, ale je zatím hodně dřiny určitě a dlouho jsem čekal. Tak já vím, že s náma jezdíš jako turnaje, že tam opravdu sbíráš zkušenosti a bylo to i vidět tady v tom finálovém zápase. Já jsem tě viděl s Tondou Nygreenem, byla to velká štípaná, opravdu super zápas, mně se to moc líbilo. Udělal bys něco jináč, kdybys si šel znovu do toho zápasu? Tak jako vždycky jsou tam nějaké chyby, na čem budu pracovat teďka do budoucna, ale určitou jako taktiku už na tyhle turnaje mám na vako, musí si člověk určitě na ty vako pravidla zvyknout, musí vědět, co se tam boduje nejvíc a podle toho samozřejmě potom pracovat v tom samotném zápase, no, takže jako vím, co jsem dělal blbě, už jsme si nějak taky s trenérem řekli a je to jenom o to teďka to zdokonalit a příště přijít o něco víc připravený zase a o něco moudřejší, zkušenější. Tak jsi pokornej kluk a je vidět, že vlastně si z toho bereš vždycky příklad. Ty stupínky jdeš nahoru vždycky, já tě sleduju, jezdíme spolu, takže tě sleduju. Já ti moc gratuluju tady k tomu titulovému zápasu a k získání toho titulu mistra České republiky roku 2019. Držím ti palce na univerziádě, která je pod asociací VAKO. Takže tam půjdeš reprezentovat nejenom naši zem, váš domácí klub Macák Gym, ale i Český svaz Full Contactu. Takže ať se ti, Kubo, daří a makej a hodně štěstí. Díky moc, ale. Mám zde na rozhovor také jedno z nejúspěšnějších, dalo by se říct i vůbec nejúspěšnějších trenérů plnokontaktních disciplín Martina Merku, který vyhrává poháry klubů rok za rokem. Jak to bude letos, Marťas? No, já doufám, že se vyhrajeme, ale samozřejmě konkurence je veliká. Dneska třeba kluci předváděli i z Gymu výborný zápasy. Ta konkurence neustále roste a myslím si, že to bude těžší a těžší prostě. Jsem si přivez kolik svých svěřenců a jak se vám dařilo, Martine? Přivez jsem 10 svěřenců, všichni pozbírali nějaký placky, teď přesně ti to asi neřeknu, ale máme určitě jedno první místo, jsme vyhráli určitě a nějaký druhý místo. Viděl jsem třeba finálový zápas 7-1, teď jsem tady měl na rozhovoru Kubu Croftu z Macák Gymu, tam si měl od sebe velmi zkušenýho a velmi šikovnýho fightera Nygreena. Jak hodnotíš tenhle zápas? Tak Tonda byl poprvé o váhu, vejš vlastně šel, poprvé v mužích, no a
a poprvé 7-1, poprvé velezkušený soupeř Kuba Krofta. Já myslím, že udělali výborný zápas oba, nebylo to, že by ho ten soupeř přejel, celkem bych řekl, že se s tím poradil docela dobře. Mohlo to být lepší, ale vyhrál soupeř a myslím, že to zaslouženě. Já ti gratuluju, Mates. Jsme moc rádi, že pod Českým svazem půl kontaktu máme takovýhle trenéry a že máme takovýhle borce, který nám přivážejí několik svěřenců na takovýhle velký turnaje. Díky a gratuluju, Mates. Já děkuju. Tak čerstvá mistryně České republiky v disciplíně K1 a vůbec pro Elišku Zemanovou z Falcon Gymu. To byla vůbec premiéra na takhle velkým turnaji a v této disciplíně. Eliško, jak se ti zápasilo ve finále? Zápasilo se mi hezky, vlastně jsme na mistrovství České republiky, takže ta kvalita soupeřek je velká, ale já jsem to zvládla. No, zvládla jsi to na výbornou, já jsem tě samozřejmě koučoval, jsem tvůj trenér. Každopádně v posledním rozhovoru jsme se ptali, nebo Milda Dušek v tom rozhovoru se ptal, jestli půjdeš K1, ty jsi říkala, že ji nepůjdeš, co nám k tomu můžeš říct? Vlastně dohodli jsme se s trenérem, že vlastně s tebou, že půjdu a zkusíme to a dopadlo to dobře. Tak je to pravda, protože vyhrála si minulý týden mistryni České republiky v disciplíně low kick, což je taky ringová disciplína, tak jsme řekli, když už jsme natrénovaný a máme tu přípravu za sebou, tak proč toho nevyužít a vyzkoušet to ještě v této disciplíně, v disciplíně K1. Teďka je před tebou, jsou vlastně prázdniny, nicméně ty prázdniny asi nebudou úplně pro, jako ty dětský, máš nějakou přípravu, viď? Budu na soustředí v Harachově a budeme mít určitě nějakou přípravu v klubu a bude toho celkově hodně. No bude, a na co se připravuješ? Připravuju se na disciplínu Light Contact, Kick Light a Boy Fighting. A na jaký turnaj? Na mistrovství Evropy. Na mistrovství Evropy do Géru, do Maďarska? No tak my ti budeme držet palce, věřím, že svoje zkušenosti tam proměníš a přivezeš pro Český svaz Full Kontaktu a pro náš klub Falcon Kickbox Vysoký mít to nějakou placku. Eliško, gratuluju a jen tak dál. Děkuju. Další čerstvou mistryní České republiky v disciplíně K1 je Klárka Strnadová. Klárko, z jakého jsi klubu a jak se ti zápasilo v posledním finálovém zápase? Já jsem ho viděl, tak nám něco k tomu řekni. Tak jsem z klubu Atom Gym Plzeň. Tu ten zápas byl pro mě asi nejtěžší, jaký jsem kdy šla, protože jsem musela přeskočit dvě váhy. Takže tam ta silová převaha byla znát. Nicméně se mi to podařilo nabudovat s uhybama a tak nějak se to nakonec podařilo. Tak já jsem to viděl, opravdu máš skvělý pohyb, ty už jsi vyzápasená, jsi zkušená závodnice, jezdíš s náma Vako, jsi v reprezentaci, takže na Vako turnajích si nazbírala hodně zkušeností, tady jsi to proběhla nejenom v těch zápasech předešlých, ale i v tom finálovém a podařilo se ti zvítězit. Já ti k tomu gratuluju, jsi mi čerstvá mistryně České republiky v disciplíně K1. Co tě teď čeká, Klárko? Tak teďka hlavně odpočinek, alespoň minimálně týden, dva. A pak se chci připravit na reprezentačním soustředí v Harachově na mistrovství světa, který mě čeká někdy na listopadu nebo už ne. Tak pojedeš jakou disciplínu na mistrovství světa? Možná pojedu full kontakt, ale určitě K1. Teď jsi čerstvá mistryně republiky vlastně v K1, tak určitě bys to měla proměnit i na tom Baku. Každopádně to bude v Bosně, jestli se nemýlím, K1 disciplína je v Bosně a full kontakt bude v Turecku. Takže předtím, než bude vlastně, Bosna je první a pak bylo Turecko, to je v listopadu. Takže tam se připravíš a já věřím, že tam budeš mít úspěchy. Bude nějaká speciální příprava mimo ten Harachov? Tak určitě se budu udržovat, budu se snažit pořád vlastně fyzičku honit a techniku polovat. No. Ale už to nebude jako tak tvrdý, jako to bylo doteď. No. Tak já každopádně, Klárko, tě nebudu dál mučit. Vím, že máme toho hodně za sebou, teďka si dozápasila. Každopádně ti gratuluju vašemu týmu k tomuhle vítězství a hodně štěstí do budoucna, hlavně na mistrovství světa Vako. Děkuji moc.